Čau, já jsem Kaspar a vítám vás u tohohle videa. Je to video na kanál Vegi.cz a já tady pro něj budu točit videa a někdy se natočím i s ním video. Takže bychom si mohli začít něco zahrát. Jsme na serveru Survivalist a to znamená, že IP tohle serveru bude v popisu videa. Takže, co bychom si mohli dát? Dnes bych si zahrál asi Bed Warsy a dáme si 3 a bude mapa. Promiňte tady za trochu menší lagy na tom lobby, ale to je jedno. Půjdeme do žlutých a jak bych to řekl, kdybyste slyšeli něco v pozadí, nějaký hluk, tak promiňte, ale teď potřebuju něco dělat, takže takže asi tak a by to mohlo začít 10 sekund ještě, tak si chvíli počkáme a pak budeme hrát. Takže spawnuli jsme se a já si možná dám trochu ještě menší render distance. Takhle by se na to méně sekalo. Takže co bychom ještě mohli dělat? Jinak natáčím taky přes Bandicam. Promiňte, se tady bude někde nahoře bude logo Bandicamu, ale já ho nemám koupený, takže to je škoda, ale plánuju s tím něco udělat. V pozadí budete mít písničku, měli byste mít, pokud na to nezapomenu ji tam dát, což doufám, že ne. A jinak už máme tady 38 briků, pardon. A náš tým je AFK na cestě. Když už bych měl být AFK, tak asi nebudu AFK na cestě. To je inteligentní. Koupíme si krumpáč, koupíme si jídlo, koupíme si tady brnění. A teď bych asi snad tady vzít iron, vidím, že ostatní už mají skoro cestu doprostřed, když tam taky začal. No, trošku se mi to teď seká, když mi to jede na 80 až 120 fps. Ještě nebudu stavovat. A ještě trošku snížíme render distance, aby to tak nezasekávalo. Tak, mám 2 jedonky, takže si budeme koupit brnění a meč. Možná půjdu nahoru upevnit postel. Ale 100% to tady nikdo neudělal. Já se nedivím, nikoho to nebaví. Ale je to hodně důležitý na vyhrání Bed Wars. Tady nastavím cestu doprostřed. Tam si mi vystačí bloky. Tohle na ně budu dávat pozor. Au. Ty jeden kulišáku. Ty kulišáku. Nech mě. A půjdu nahoru a zabiju ho. Aspoň se o to pokusím. Super, mrtvej. Teď tady spadly ironky, takže já si je vemu.
A pokud mě nikdo nezabije, tak... Ne, sakra, jeden mi chybí. No to je... Ježiš, teď jsem tam postavil blok. My jsme žlutý. Takže vyplivní mi ironek. Ne, jaj. No teď tady půjdu tudy a kouknu se třeba k modrým. Ahoj kluku, díky, že jsi mě boostnul. Kouknu se, jestli mě opevněnou postel. Nespadnu. Au. Nech mě. Yes, nemají opevněnou postel. Mám postel. A jdu pryč. Ahoj. Si to. Tak, moje rychlá teď uspěla. Takže je to dobrý, teď se jdeme kouknout třeba k červeným, ty mě naštvali. Červený, ty mě naštvali. A ty jsou tudy. To byl jump. Čau kluci, čau holky. Ne. Jaj, nemůžu skákat. Bože. To je hrůza tohle. Ježiš, 2 staky. Proč všichni? Aha. No, asi jsme mrtví. Tak možná se neuspějem, tak si dáme nějaký Skywarsy. A to jinak bude všechno potom. To umřem asi. Teď mi to trošku seklo a já nevím, kde je. Půjde se zhora. Nerozběž tu postel, ne, nech tu postel, nech tu postel, yes. No tak to jsme přežili úplně nejlíp, co to šlo. Jak lidi můžu napsat... Můžu napsat teď pozdraví do videa. A stejně nikdo nepozdraví. Ale to je jedno. Tak najíme se. Něco si koupíme. Nemám brnění. Ježiš, ten tam zase les, úplně hrůza. Ještě bloky si koupíme a tohle si tady sežerou, to mě je úplně jedno. Tady ten sloup se mi tady nelíbí, ale budíš. Ten iron si tady nechte, já ho nechci. A půjdu k zeleným, ne? A modrý jsem zničil. Ne, on přežil. Ten má štěstí. Umře. Yes, je dole. Tady si nakoupím výbavu, když už tady jsem. Tam, že tady není nikde. Tak jako zatím se mi vede celkem dobře. A to, že to hraju asi po měsíci. Anti-cheat. Ten byl asi zelený, to takový, no, ten byl asi určitě zelený. Tak když už tady mám 2 irony, tak si ještě koupím kamenný krumpáč. Kdyby mě to tady nebuglo.
Promiňte za střih, ale mně se to nějak stoplo, nevím proč. Tak já to spojím v něčem a bude to v pohodě. Ne, já ho zabiju ho, kdyby ho aspoň odpínknul. Já ho ani neodpínknu. Škoda. Jeden si nechte. To mě nezajímá. Tu jsem dolů. Neodpínknu, to je jedno. Ten blbý s tím mečem tam les. No, tak to je úplně jak na schvál. Řepe si i runky, já je nechci. Tam někdo byl tam. V těch koldech. Se tady bojím úplně bez věcí. To je nebezpečný. Ahoj. Já mě to ještě spavne také divně, protože to tady zastavili, že jo. No, tam je nahoře. Ne, on tam je, dobře. Neotravuj. Tyčku. Yes, hodil jsem ho. Taková hra o ničem běhat. Nechat se zabít. Že aspoň dělám věci. Jeden iron. 2 irony, to mi teď stačí. V pohodě. To je hrůza. Oni to všechno vyšerou. A naštěstí jsem hodil meč, takže jsem rovnou 3. 3 chci ironky, 3. Já chci 3 ironky, 3 ironky, 3. Jde k nám. Hezky, ten ho shodil. Něco mu jde. No tak asi je to stejně obyčejný člověk jako já, ale nevím, co tam pak dělal, že tam prostě si tam jen tak skočí s věcma dobrýma. Proč jsem si to koupil krumpáč? Nevím. Prosím, mi tam nikdo nebyl. Že se mi to jenom zdálo, že tam šel nějaký červený. O, to se mi zdálo. Tak to by nebyl Bed Wars jako, kámo. Je možná trošku ještě dám chat. Malančí. 3 jednotky, super. Tady komu brýky. Ne. Pojď nahoru. Jo, dobře. Takže to je super. Ještě pak možná říkal, jak říkal Vegi v prvním videu, že bude ten jak na tu listu, kde měl ty hry, tak je možná udělám návod, ale ještě nevím. Nebo udělám ho, ale nevím kdy. Už jsem ho jednou udělal, ale podělal se mi to v půlce natáčení. Přestal jít zvuk. Čekaj, já si zalezu dál. Ten Branda tam dole. To je jméno. Branda. Tak máš iron, jo? Asi žer si ho. Není nikdo nahoře.
Jaj. On je bagnutý. Kašlu na něj. Tak. A ten blb je tam. Ona mi pak bude stejně se zhora. Yes, mám goldy. Jsme žlutý, takže budu k žlutým. Mi to trošku seká, nevím proč. Než teď spadnu, tak já se zabiju. Já si koupím luk a stone krumpáč. Ne, iron krumpáč. Lučík, boom. Boom. A hodíme 2 goldy do česty. Napíšu. Se rozsvítím lampičku, protože vůbec nevidím na klávesnici. 2 goldy v truhle. Tak. Promiňte, jestli teď bude nějaký hluk. Nějak to trochu rachtat, ale já se musím trošku posunout. Jak nám to jde? Máme zabitý modrý a mám luk, což je dobrý. Na konci to bude asi v 60 fpskách, tak já můžu trošku to zvednout. Tam mně se tam nelíbějí. Kamo, je trefím. Yes, 1 dole. Slay. Doufám, že si 2 goldy aspoň tam někdo veme. Když se tam kouknu, tak to bude asi tak 30 minutový, no. To nevadí, to nevadí. Ježiši. Bych spadnul. To je blb. To tady překopává celý. Sežer si ty bronzy, já je nepotřebuju. A ho hitnu. A nebo jim rozbij postel. To mě vadit nebude. Tam taky vlezu nahoru. Pro ty goldy. A tam zabít tohohle zelenýho. On má Iron Match, dobře. Ne. Co ti je? Jeden kulišáku. Nezabije mě, ne? Jo. To jsem fakt netušil, že bude mít Iron Match. Ještě máme ten Iron tenhle. Ne, neber mi to. Ten má nějaký fláhek úplně. To je zloblivé, co mi tam veme všechny ty irony. A tady kupujeme pár seků brončků. Malých cihliček. Máme pár staků malých cihliček. Když půjdu nahoru, na všechno kašlu. Tam radši nepůjdu. Já půjdu tudy. Promiňte za další střih, ale je to nutný.
jak natáčím přes Bandicam a nemám to ještě koupený, tak mám limit 10 minut, takže já vždycky musím počkat, takže kdyby mě to zastavilo třeba uprostřed slova, tak se potom nedivte, kdybych to nedořekl. Takže tady 4, tak ještě 4 by se mi hodily. Ne, ještě 1 by se mi hodil. Takhle. Super. Nevím, co tady ten dělá, ale tak já ho mu nebráním. Koupím si tohle. Já jsem to vyhodil. To nevadí. Mám toho hodně. Takže tady v pohodě. A ještě si koupím brní. A ještě bych si mohl koupit, tady jsem si chtěl koupit tohle endstone, který hodím, sakra, který hodím sem nahoru. Teď se mi to nějak laguje. Když mi to vystačí na tenhle základní obal. Dobrý. Nech mě ty jeden kušáku mě zabíjel, ten měl nějak, ježiš, proč se to ničí. Taky trochu zabugovaný, no. On by nám normálně zničil postav, kdybych tady nebyl, no to by bylo špatný. Odkud přišel? Wow, bych se zabil. Aha, vím, odkud přišel. A to se mi nelíbí. Já jsem se vám podkopal, bože. No tak ale fakt. To by bylo blbý, kdyby nám zničil postel. Jsou všichni ostatní, jsou někde úplně pryč. To je blbý. Jsou pryč. Teď po mně tady někdo střelil, já jsem ho viděl. Asi někdo... A tam ten asi od červených. Tam nejdu. Půjdu tady k modrým. Wow, zase se po mně někdo střílí. A tady k Petr. Just played level 2. My jsme už jenom 2. Aha. Tohle se nebude moc vyhraná hra. A potřeboval bys někoho zničit. Třeba zelený bych potřeboval zničit. By se hodilo. No tak já tam jdu prostě, mi úplně jedno. Na všechno kašlu. Asi.
On nám rozbil postav, ty děláš srandu. Umřej, no vidíš. Tak skoro vyhraná hra. Vypadá to, že červený to vyhrajou. Ne, tak byla to dobrá hra. Ne? Dobře, tak beru zpět. Tady dám menší render distance, protože už se mi to začíná sekat. Dobře, video nebude v 60 fps. To asi ne. A nevím, proč se by to tak seká, to dám ještě takhle. Když nejsou mrtví, ten, kdo vydrží nejdýl. A já ho budu zabít tam toho dole. Budu zabít, bude čekat. Nevím, proč mi to tak seká. Každopádně je to na něj, celého tady zabiju. Super. Mrtvej. A my to možná ještě vyhneme snad. Tady komu ironky. Ale se oni budou mít. No, ale ty červený jsou, že ano, někde tam nahoře. A jeden jde za mnou. Umři, hej. Umři, yes. Koupím lepší brnko. By mě pomalej zabíjeli. To je dobrý. Budu se kouknout doprostřed. Dobře, můžeme to brát tak, že budeme minimálně druhý. Což je dobrý. Být aspoň druhý. Dobře. Teď je to špatný. Teď to asi nevyhraju už sám proti... No, i když může se stát cokoliv, že jo. Tady k zeleným zpátky. Doufám, že mě nesestřelí nějaký červený. Tak. A... Sakra, no tak já si koupím meč. Tady vyhodím všechny bordel, co tady mám. Tohle ještě nepotřebuju a tohle. Mám ironový meč. Na blízko jsem vybavený, ale na dálku nemám luk. Takže já půjdu asi kouknout k nám. Překvapím. Vrazete. Čau. Bojíš se? Kamo, já jdu pryč. Strhám, je vám to jasný? Ne, tudy ne. Tudy. Strhám. Koupím healing potion a vyhealuju se tam. Potion. Prosím, Matrik. Yes! Dokonce lepší luk mám i. Takže to tady jako pohlídám. Tak počkejte, já to pauznu a hned se vám to ozvu, no. Tak počkejte. Tak, jsem zpět. To byla zase pauza.
teď tentokrát jsem si to pohlídal. On je tamhle, protože mám úplně hustou render distance, tak ho vidím. Wow, se chci zabít? Ne. Tak. Jaj, proč se tak schovává? Já nesnáším tyhle hráče, kteří se vždycky tak schovávají. To je úplně hrůza. Pak s nima hrát. Jaj, vypršel čas. Kámo, jsi zlej. Ale vyhrál jsem to v podstatě, no. Protože on už neměl šanci. No, takže tohleto byla celkem dobrá hra. Já se ještě vypnu hráče. Vypnu hráče, no vidíš. Tohleto byla celkem dobrá hra. Rád jsem si s vámi zahrál, byla to fakt dobrá hra. Užil jsem si ji, doufám, že vidky a čauky.